A nyní mi dovolte, dámy a pánové, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je pan Marián Labuda. Pardon, je tady pan Odvárka? Je, tak je to dobrý. Je tady. Víte, co mě zaujalo? Teď jsem někde četl vaše vzpomínání v nějakém rozhovoru na to, jak jste se dostal k divadlu. A strašně mě zaujalo, že vy jste nějak řekl, že chcete k divadlu a maminka, nebo rovnou pan farář vám řekli, nebo mamince to rozmlouval pan farář, protože jí říkal, že v divadle hned jak zatáhnou oponu, že se tam líbají. Ano. Jo. Trvalo to hodně dlho, kým mamička tomuto prestala veriť a púšťala ma do toho sveta už s takým dobrým pocitom, že sa tam neskazí. Dobře, no ale na druhou stranu, tak pro vás to taky bylo děsivý, že se za oponou líbají? Já jsem kvůli tomu išiel. Že jo, já jsem... Kvůli tomu, protože za normální okolnosti by k tomu nikdy nedošlo u mě. Ano. Ale za takých, jako týchto, že to všetci okolo robí a je to tam na to připravené. Ale jste na tom... Ne, tak já jsem taky kvůli tomu šel k tomu. No. No. Tak všichni, pak o to větší je to zklamání potom, no, co je za oponou. Co se dá robit, no. A myslíte si, na druhou stranu, ale tak ta vaše popularita herecká, byste jí měl hned, tak vám pomohla asi v takovém úspěchu u žen. Já jsem jí měl, ne? Ne, to... A ne? Ne. Tu chvíli, jak jsem vystoupil. Ne, jak jste vystudoval. Už jsem mal popularitu. No. Bo jste známý herec, ne? Se nedá nic robit. To musíte mať v sebe, rozumíte? Já vím, že jsem této mamičky, když už jste začali s takovouto duchovnou témou, my jsme hrali jednu hru Čechov od Čechova v divadle na Korze a já jsem chodil, protože jsem veriaci člověk, chodil jsem v nedělu večer předtím na omšu do kostola vedla. A to je skutečně pravda, proto to hovorím smelo a odhodlaně, že raz jsem začal toto představení s tým, že jsem přišel z kostola a pocítil jsem takzvanou božiu milost. Uh-huh. To pro vás nezna bohov, nic neznamená. Ale, no, vím, ale... počkejte, kam mě posíláte, jako to byste možná koukal, kdybyste se pustil. No, protože sa vy sa smějete diabolsky. No, to je, no, ale... to je právě to. Je... Kdybyste byl aniel, no, ako byste se směl? Prosím, řekněte mi nějakého anděla, co se směje, jako člověka, který ho znáte, jako se no, směje andělsky. No, a anděl se směje tak stydlivo, tak jako... A to vy byste nedokázal. To podle vás je každý homosexuál anděl, teda. Promiňte, ale takhle jako... Skromnost jsem chtěl vyjadřit, lebo dobrý homosexuál je skromný. Ale smích je dar od Boha. Pravda. Dobře, no ale no. Dokončím toto. No, takže narazil jste hned, jak vidím. Jasný, no. Jasný. Takže jako dost fundovaný. Ta milost Boží, která jako jsem pocítil na té hlave, jak jsme začali představení, jak jsem pocítil ty anielské ruky a také to duchovno a bylo mi takým takým hlasem vnútorným povedané: Labuda, dobře jsi si vybral to místo, kde jsi na javisku. Nech ťa sprevádza celý život, až také požehnanie a také toto celé. A ja som odtiaľ vybehol na predstavenie lahučky. A keď som to mamičke porozprával odvtedy, byla klidná. Som mal zelenú, áno. A mimo iné... neviem, čo bude po smrti, ale... No, my dva sa určite nepotkáme, ale... No. Mimo jiné, když jste zmínil to, že já jsem teda neznaboch. Vy jste dostal nějaký náboženský vzdělání nebo jenom tradiční v rodině? Tradiční. No tak já dostal ale vzdělání trošku. Tak jako. Pardon, no. Protože já jsem nastoupil s tímto vzděláním v 50. rokoch, kdy... No to bylo horší malinko trošku. No a na druhou stranu, co mě zaujalo, co jsem si říkal, že je výzva a opravdu nejen herecká, ale občanská. Když jste hrál tady postavu slovenského prezidenta, že jo?
Jaký to bylo, když jste dostal tu nabídku? No teď... Měl jste takový motiv, že jste si říkal, to je bachrlatá věc? Tam nešlo ani o takéto tyto věci, na které vy narážate, ale išlo o tu záplavu textu. Já si dovolím povedať vám prvú vetu z tej monodrámy, která trvala půl druhé hodiny. Prvá Jozef Tiso se to jmenuje, ano, že? Jozef. A prvá veta tejto hry je. Nesmierne veľký počet je kníh zošitov a článkov, ktoré doteraz o škodlivých následkoch užívania alkoholu uverejnené boli a ktoré majú za cieľ zastaviť tú ohromnú telo i dušu človeka na vnívoč privádzajúcu potopu, aká sa rozlieva po svete, zaplavuje mestá a dediny, ničí priemysel a hospodárstvo, trhá jemné rodiny zväzky. To je jedna z prvých viet takýchto Mělo to ohromný ohlas, že jo, to uvedení. No ale tam je ještě problematická ta postava toho Tisa, že jo, kdy některý vás pak osočovali, že jste to hrál proti slovensky a druhý zase pro slovensky. No tak já na to mám taký názor, že ten Tiso je dobré, že se to odkrylo, protože my jsme mali pocit, že mladí lidi to nebude zaujímat, že tam přijdu len ty taky pohrobkovi a taky ty fandovia, ty sú, ale naopak tam prišli mladí ľudia, ktorých zaujíma tá história. No a ja som si hovoril vždy takú teóriu, vtedy vládol na Slovensku, myslím, Mečiar už, keď sme to začali a tak hovoril som a také prirovnanie s Tisom, že čo by spravil náš politik, keď by tak ako Hitler, ktorý bol zamilovaný, dalo by sa povedať, do toho nášho Tisa. On sa strašne s chuťou na neho díval, ako jedol, pretože bol požívačný šunčičku a uhorčičku a tak sa pekne oblizoval. A ten Hitler, chudák vegetarián, ten sa tak na neho díval a v duchu ho tak obdivoval. No a dával najavo ostatným, tým spolu kolegom, v tom Berlíně, že aby si s něho nerobili srandu, protože on si ho velmi váží. No a hovorí, keby toto Bush, vtedajší prezident, alebo já nevím, ruský prezident, pochválil nášho prezidenta, no tak by všetci vyskočili od radosti, protože pochvala o takýchto světových figur. To niečo znamená. Však terajšieho vášho prezidenta, keby Putin potlapkal... Tam je šance, že ten by ho mohl. Jasný. To je. Teda takhle, kdyby byl v Rusku Jelcin, byla by ještě větší, protože by si myslel, že tady má bráchu. Ale, čili ohlas to mělo? Ohromné... Ohlas to mělo a má to doteraz na to. Veľa ľudí chodí, je tam aj standing ovation, to, čo sa za slovenského štátu... Tak vám to pán Bůh vrátil, tu těžkou práci. Áno, to sa mi všetko... Ale vy jste nevždycky hrál takovýhle závažný figury. Já tady mám takovou ukázku, to jsem se chtěl zeptat, co to vůbec je. To jsem našel takový video a říkal jsem si, že se vás zeptám, co to vlastně vůbec je, nebo z kterého je to období a co to znamená. Ne, tak tohle jsem nemyslel. Tohle je tchýně, co teď půjde na Primě, že jo? Já myslel tohle. Stačí zatím EKG se to, teda jmenuje se to dýchni, ale to EKG, to nevypadá, že to byla nějaká závažná látka. Je to Jan Roháč nakrútil při svojich hosťovačkách na Slovensku z Prahy, jako známý režisér. Priviezol tam tento druh humoru, to jsme spolu nakrúcali, no a je teraz jeden obdivovateľ tejto piesne, protože stalo sa vtedy, že pri nakrúcaní
a režisér v tom rozhlase hovorí, ty prosím tě, tu je taký zvyk už 40 rokov, že vymeníš si některé slova a urobíš z toho trošku také porno. Takový porno. Také porno. A já si myslím, že vy to asi máte, lebo nie nadarmo ste túto pieseň, protože teraz velkým obdivovateľom tejto pesničky, ale toho druhého, tej inej mutácie, je Vojto Dík. Ten to mi stále púšťa. Tým pádom ho aj pozdravujem. Ahoj, Vojto. Ja mu po slovensky hovorím Béla, Serus Béla, lebo to je také výstižnejšie. A on skutočne... Čo môže človek viac dokázať, keď v tomto veku vaša tvorba z mladosti zaujme mladého človeka, ktorý je v súčasnosti tak populárny? No tak v tom pornu ta šance je. Vždy. No tak tam ty generační předěly jsou malý, že jo. Porno je vůbec nejsledovanější. Ve všech disciplinách. Na webu, na CDčkách, všude, na kazetách. Vždycky, když se podíváte na čísla, tak vede porno. Je dobrý vlastně, pokud člověk chce dělat peníze, dělat porno. Ale nemysleli jste tuto pěšit? Ne, tohle je roztomilý EKG, no tak to přece není porno. Tohle je spíš taková zdravotnická, jaksi čtverilka. Ale bylo vidět, že to množství sester vám dělá dobře, že jo? Cítíte se dobře? A pro vás již to množstvo vlasů, že člověk se může zahrabat, tak to je... Tam až vy jste se doštrachal, jako. Na vlásky jste si pyšnej, jo? Na vlásky jste si pyšnej, no. Něco člověk musí mať pekné. Ano, když nemáte testosteron, máte vlasy. Tak. Víte, co to je? No viem. Mužský hormon. Samozrejme. No. To dostávam aj injekčným spôsobom. To už nemá cenu, ne? No ale predsa len, čo ak motika strelí. Co ako kdyby nieco, jo. No, čo ak motika strelí, no. Kdyby motika strelila. Aha. No. Vy myslíte na motiku, když dostáváte ty injekce? Ne, to je také rčení jo, na Slovensku. Jo, to je takový rčení. Čo keď motika strelí? Právě, že nikdy se to nestane, ale se to může používat. Může se to používat. No. Na druhou stranu, jak říkám, na vás je vidět už jenom na tom krátkém kousku, co jsme si použili. Že jsem byl mladý. Nejen mladý, ale že v obklopení takhle těch sestřiček jste se cítil dobře. To prostě... Úžasné. No je krásný, no, ne? Samozřejmě. No ale vaše pilířový role v Česku, že jo, to je vesnička asi, pilířový. To byla pilířový, to neskoušejte, ale to byla taková kariérní role, bych řekl v Česku, kde vás proslavila asi nejvíc ve vesničce střediskový od Mencla. Ano, mal jsem štěstí, dá se povedat, protože mnoho mojich kolegov aj slávnějších, vždy, keď si vypiju, tak potom nad ránom hovoria, víš čo, ale všetci hovorí, že já jsem natočil lepší film. Jako každom to je. Já jsem hrál v jednom slovenském a předabovali mě teda, no. Smolu jste mali, no. Nevím, no tak vy tam máte taky ten zákon, že jo, to my tady nemáme. Vy si tu slovenštinu hlídáte víc, protože se víc o ní bojíte, no tak pak Krause přemluvěj a... My tady to necháváme. Já teraz na našem novom filmu, který robíme, mám vedla seba vzácnu mladou herečku, která má před sebou, myslím, že velkou kariéru, Elišku, mladučké dívča Eliška. No, jméno ode mě nechtějte. Já vím, ale to je film Anděle podle Michala Vývega, že? Ano. No a tato Eliška mě musí šepkat vety některé, které čo já, víte, jak je záber, začíná tu záber a teraz pokračuje a trvá aj 6 minut. No, záber. To tak je dneska. No a ku koncu, kde já tu vetu, no. Ona je tak milá, ta Eliška, že mi to pošepká. No tak to je hezký, ne? No to je pěkné. A druhá věc je, ještě česky vám to šeptá, ne? Ne, já tam hovorím to Anděla slovenský. A vy tam hrajete Anděla? Anděla, nejtěžšího Anděla, který nevzlietol, Nevzlietol. Ale proto jste tady s tím začal. Nevzlietol. Nevzlietol. No.
Není to čisté. No tak ještě jednou. Nevzlietol. Nevzlietol. Hele, tak vy taky jako nevíte, co chcete. Nevzlietol. Mám jiný hlas taky, že jo? Vy jste naráželi na to ř, však, jakože já nemám... Co jste říkal radši, teďko? Ne, nehovorte. Jak jsem se učil česky. Co jste říkal? Tři. Co či? Ale já to zaobalím do príhody, hej? Že keď jsem ještě nevěděl tak dobré ř... No, tak keď jsem vyšel do krámu koupit si... Já strašně mám rád trihousky. Trihousky. No, ale teraz moment, to chcem, aby to malo vývoj. No takže jsem přišel, išel jsem na to tak rafinovaně, že jsem přišel. Dobrý den, já bych chtěl dvě housky. Jo, a ještě jednu.